gibt einen wesentlichen Unterschied zwischen mit etwas verbunden zu sein. Je veliký rozdíl mezi tím být s něčím ve spojení und mit etwas identifiziert sein. A být s něčím identifikován. Verbunden sein mit dem Kind in uns. Být ve spojení s dítětem v nás. Ist etwas ganz anderes als mit dem Kind in uns identifiziert zu sein. Je něco úplně jiného než být s tím dítětem v nás identifikován. Und verbunden sein mit einem Gefühl oder einer Emotion. A být ve spojení s nějakým pocitem nebo emocí. Egal welche Emotion das ist. Ať už je to jakákoliv emoce. Ist etwas ganz anderes als mit der Emotion identifiziert zu sein. Je něco úplně jiného než být s tou emocí identifikován. Wenn wir mit unserer Wut verbunden sind, když jsme ve spojení s naším vztekem, dann spüren wir sie. Tak ho cítíme. Aber unser Bewusstsein ist nicht in, von der Wut absorbiert. Ale naše vědomí není tím vztekem absorbováno. Es ist nicht in der Wut verschwunden. Nestratí se v tom vzteku. Sondern unser Bewusstsein ist sich unserer Wut, die gerade da ist, bewusst. Nýbrž naše vědomí je si toho vzteku, který tu zrovna je, vědomo. Und damit haben wir einen gewissen Abstand davon. A tím pádem od toho vzteku máme jistý odstup. Wir können dann zum Beispiel ausdrücken verbal, dass wir gerade wütend sind. Dokážeme pak třeba verbálně vyjádřit, že jsme zrovna vzteklí. Ohne unter dem Zwang zu stehen, die Wut ausdrücken zu müssen, wie sie gerade kommt. Aniž bychom měli nutkání nebo aniž bychom byli pod tlakem, nutně ten vztek vyjádřit, jak, ať už to přijde jakkoliv. Wir können auch die Wut ausdrücken. Můžeme ho i vyjádřit. Aber vielleicht dann in der Weise, dass wir schreien, ohne eine andere Person, die gerade da ist, anzuschreien. Můžeme ho pak i vyjádřit třeba tak, že budeme křičet, ale ne tak, že budeme křičet na nějakého člověka, který třeba je u toho. Zum Beispiel, indem wir uns umdrehen und eine Faust machen und třeba prostě tím, že se otočíme, zatneme si pěsti a prostě jenom si zařveme. Oder indem wir auf einen Stuhl schlagen. Nebo že prostě praštíme pěstí do stolu. Oder uns ein Kissen nehmen. Nebo si vezmeme polštář. Ja. Das ist zwar nicht besonders erwachsen. Sice to není nějak mimořádně dospělé. Wir sollten uns auch mit diesen Art von Aktionen nicht identifizieren. A s tímto druhem akcí bychom se neměli nějak zvlášť identifikovat. Aber es ist sicherlich besser, als die Wut vollkommen zu unterdrücken. Ale je to jistě lepší, než ten vztek úplně potlačit. Nur wenn je mehr wir in die Aktion gehen. Jen je třeba vědět, že čím více jdeme do akce, umso größer ist die Gefahr, tím větší je nebezpečí, dass wir uns über die Aktion mit der Wut identifizieren. Že se skrze tu akci s tím vztekem začneme identifikovat. Und nicht mehr nur verbunden sind. A nebudeme už jen ve spojení. Im Verbundensein können wir dem Gefühl folgen, es aber auch genauso gut lassen. V té propojenosti jsme schopni být v tom pocitu, ale zároveň jsme úplně stejně schopni ho prostě nechat být. Im Verbundensein ist mein Bewusstsein nicht in dem Gefühl verschwunden. V té propojenosti se to mé vědomí nestratí v tom pocitu. Sondern hat einen Abstand. Ale udržuje si odstup. Das ist genau das, was wir hier in diesem LIP-Prozess sehen. To je přesně to, co tady při tom LIP-procesu pozorujeme. Und wir sehen in diesem und können das dann auch fühlen. A pak to můžeme i cítit. In diesem Prozess, dass sich die Dinge dann lösen, a vidíme, že se věci uvolní tehdy, wenn wir sie aus einem Abstand betrachten. Když je pozorujeme z odstupu. Sie lösen sich nicht, wenn wir zum Beispiel mit dem Kind und seinem Schmerz, was immer das gerade ist, identifiziert. Neuvolní se to, když jsme například s tím dítětem nebo tím, o co jde zrovna, když jsme s tím identifikováni. Genauso ist es mit all unseren Emotionen.
A úplně stejně je to se s našimi veškerými emocemi. Sie lösen sich nicht, wir werden nicht von dem Terror, den sie manchmal auf uns ausüben, befreit. My se neosvobodíme od toho teroru, který oni občas vlastně v nás vyvolávají. Indem wir sie ausagieren. Tím, že půjdeme do akce a budeme je přehnaně vyjadřovat ty pocity. Das ist ein großer Irrtum der Therapien, die in den 60er und 70er Jahren entstanden sind. To je obrovský omyl terapie, které vznikly v 60. 70. letech. Und die man noch heute noch vielfach findet. A s kterými se ve velké míře setkáváme dodnes. Dass man meint, indem man möglichst lange seine Wut herausbrüllt, s tím, že se, když se domníváme, že pokud budeme dostatečně dlouho vykřit, pokud prostě budeme dostatečně dlouho vyřvávat svůj vztek, wäre sie irgendwann weg. Takže jednoho dne bude pryč. Im Gegenteil, man gewöhnt sich an das Herausbrüllen. Člověk si naopak zvykne na to křičení, na ten řev. Und dann wird man kindisch. A člověk se stane dítětem. Genauso ist es mit dem Weinen. Stejně tak je to s pláčem. Das löst momentan etwas. Momentálně něco uvolní, ten pláč. Aber wenn man immer nur weint, ale pokud člověk jen pláče, nährt man die Schwäche in sich. Tak vlastně vyživujeme tu slabost v sobě. Dann identifiziert man sich mit der Trauer. Pak se s tím smutkem identifikujeme. Man hat keinen Abstand davon. Nemáme od něj žádný odstup. Und ist dann Trauer. A jsme pak tím smutkem. Und dann läuft man als Trauerklos durch die Gegend. A pohybujeme se po světě prostě jako takový, taková hromádka neštěstí. Übrigens mit der Sexualität ist es, oder der Lust ist es ähnlich. A mimochodem se sexualitou nebo potěšením, rozkoší je to to samé. Mit seiner Lust verbunden sein. Být ve spojení se svým potěšením nebo touhou. Ist etwas anderes als damit identifiziert sein. Je něco jiného, než tím být identifikován. Ja. Im Verbundensein ist immer ein Abstand vorhanden. V té propojenosti je vždycky obsažen odstup. Und genau das können wir hier in diesen Prozessen lernen. A přesně to se můžeme naučit tady v těchto procesech. Und können wir beobachten, indem wir es beobachten, aber auch indem wir es selbst erfahren. A můžeme to sledovat zvenčí, ale můžeme to i sami prožívat. Deshalb denke ich, dass dieser Lip-Prozess ein gutes Bild dafür abgibt. Proto si myslím, že tenhle ten proces životní integrace poskytuje takové hezké zrcadlo toho, was es heißt, erwachsen zu sein. Co to znamená být dospělý.